Dopravní zprávy z metropole i z celé České republiky. To je Metrobus Express. Přijíždí letos již jeho 20. vydání. Na vlakové lince R23 spojující Kolín a Ústí nad Labem vyjede do několika dní první vlaková jednotka řady 665 Sirius. Tento typ vlaků na lince jezdil již několik měsíců v rámci testovacího provozu. Po nasazení první jednotky bude nutné prověřit všechny parametry, které je třeba splnit pro objednávku ministerstva vnitra. Siriusy totiž mají stále povolení jen ke zkušebnímu provozu s cestujícími. Linku R23 dlouhodobě provází problémy, zejména nedodržování plánovaného řazení souprav. Nasazením nových jednotek tento problém odpadne a celkově standard cestování poskočí výrazně vpřed. Dvousystémová jednotka přináší nízkopodlažní nástup, místa pro cestující s handicapem či cestující s koli, moderní infosystém nebo Wi-Fi připojení. Plný provoz nových vlaků má být zahájen v prosinci společně s příchodem nového železničního grafikonu. RegioJet má s čínskou společností CRRC uzavřenou smlouvu na pronájem 3 jednotek na dobu trvání 5 let. Lanová dráha na Petřín, tak jak ji známe dnes, končí svůj provoz. Vozy vagonky Studenka z 80. let minulého století se již z újezda na Petřín neprojedou. Dlouhodobá výluka lanovky, během které má dojít k obměně vozů i rekonstrukci celé trati, se plánovala již několik let. Začít měla ovšem až na jaře. Za nečekaným zastavením provozu stojí povodně proběhlé v polovině září. Ty, ačkoliv Prahu příliš nezasáhly, vedly k preventivnímu zastavení provozu lanovky v pátek 13. září večer. Po přívalových deštích se však ukázalo, že opravy podemleté tratě, kterou navíc poškodily i popadané stromy, by trvaly více než měsíc a stály přes 15 milionů korun. Dopravní podnik tedy rozhodl provoz již neobnovovat a začátek dlouhodobé výluky uspíšit. Pro ty, kteří se ještě chtějí s lanovkou rozloučit, jsou na říjnové víkendy připravené jak komentované, tak samostatné prohlídky. Poté zamíří oba vozy do muzeí. Jeden do Národního technického muzea, druhý do muzea MHD ve Střešovicích. Návrhářka Lenka Bernardes da Silvia a společnost Bernardes Fashion, vítězové soutěže na nové uniformy pražského dopravního podniku, představili první kusy stejnokrojů. Základní barvou nové kolekce zůstává tmavě modrá. Zcela novým prvkem je použití smetanové barvy Ivory pro košile. Naopak dosavadní bílá zůstane jen na košilích dispečerů a informátorů v dopravě. Návrháři také rozšířili portfolio uniformních součástí v bledě modré barvě o vesty a pulovry pro pány, které kontrastují s červenými verzemi určenými pro dámy. Nové uniformy dopravního podniku mají celkem 22 součástí ve verzi pro dámy a 20 pro pány. Mají nahradit i současné z roku 1995. V současné chvíli je k dispozici 50 zkušebních sad, jejichž testování bude probíhat do října roku 2025, aby prošly zkouškou ve všech ročních obdobích. Proměna Jihlavského městského nádraží začala. Stavbaři během ní vybudují zcela novou dvoupodlažní budovu, která poslouží jako zázemí cestujícím z vlaků, autobusů i městské hromadné dopravy. Celkovou přestavbou projde také kolejiště včetně nástupišť. Bezbariérový přístup k nim zajistí podchod z výtahy. Město Jihlava v rámci rekonstrukce zbuduje na vlastní náklady parkoviště P+R pro 68 aut. Stanice by v budoucnu měla sloužit i vysokorychlostním vlakům z Prahy a Brna. Celková cena přestavby činí 1,75 miliardy korun a hotová má být v polovině roku 2026. Jediný spoj dopravce Leo Express v síti pražské integrované dopravy, spěšný vlak Orlice, v prosinci ukončí svůj provoz. Pardubický kraj tento spoj od prosincové změny jízdního řádu přestane objednávat, neboť jej nahradí nová linka X32 Českých drah z Prahy do Gdyně, která na českém území pojede v totožné trase. Leo Express uvolněnou soupravu využije na posílení spojení mezi Prahou a Ostravou. Moravská metropole Brno musela pro letošní rok ukončit podporu sdílených kol. Zájemci mohli od jara po městě cestovat zdarma 2x půl hodiny denně. Samospráva pro tento účel vyčlenila dohromady 4 miliony korun. Částku se ovšem uživatelům podařilo vyčerpat a v pondělí tak možnost bezplatných jízd končila. Podle města dotaci dále navýšit nebylo možné. Například Praha nabízí všem majitelům ročního kuponu na MHD zdarma 2 15-minutové jízdy denně. Celkový počet jízd není omezen.
V minulém týdnu se do Prahy ze Zlína vrátil autobus Škoda 506N. Vůz, který u pražského dopravního podniku jezdil do roku 1948 pod číslem 53 a následně sloužil jako králíkárna, byl v roce 2000 zachráněn, zrenovován a nyní společností Zlinér i zprovozněn. Aktuálně je jeho domovem garáž Hostivař, kde mu bude například vrácen původní lak. Po dokončení všech prací se s rokem výroby 1929 stane nejstarším autobusem ve sbírce dopravního podniku hlavního města Prahy. V sobotu došlo k otevření tramvajové trati přes Václavské náměstí. Tramvaje v centru se tak vrátily do svých pravidelných tras. I nadále se však nejezdí u Výstaviště, přes Libeňský most a na Pankrác. Od 21. září jsou pravy metra linky B projíždějí stanici metra Radlická ve směru do centra. Na Bčku také byl původním plánům navzdory ponechán interval mezi spoji v dopoledním sedle 4 minuty, ke kterému došlo v souvislosti s uzavřením tratě právě přes Václavské náměstí. Naopak do svého mimosezónního režimu se od října vrátil Airport Express. Ruší se tak jeho noční spoje a denní interval se vrací zpět na 30 minut. A to už je dnes opravdu všechno. Připomínám závěrem, že je stále možno se přihlašovat na naši další dobrodružnou jízdu s metrobusem. Jedeme ve směru na Mnichovo Hradiště a po cestě máme i prohlídku hradu Houska. Přihlašovací formulář najdete i tady dole v popisku videa.